Rostislav Kocourek, Svět žaluje v Norimberku, část 30. Podrobnosti. V pevnosti číslo 9 v Kaunasu zahynulo 70 tisíc lidí, většinou sovětští občané, kromě nich občané francouzští, rakouští, českoslovenští. První skupina cizinců, bylo jich asi 4 tisíce, přišla v prosinci 1941, vypovídá bývalá dohlížitelka Nauganas. 10. prosince začalo vyhlazování. 15. prosince nezbyl naživu ani jeden, ale přišla druhá skupina o 33 tisíci lidech. Všichni byli postříleni. Těsně předtím, než Němci odešli z Georgievska, prodávali na rozkaz šéflékaře německé místní nemocnice barona doktora von Heimana metylalkohol a oxalidacid. Říkali, že to je čistý líh a sodovka. Prodali značné množství obou jedů na místním trhu. Hromadná otrava byla zamýšleným výsledkem. Prokurátor Smirnov je občanem leningradským. Zkrátím i tuto část, ačkoliv bych si zvlášť přál u ní se zdržet. Za 900 dnů obléhání svrhli Němci na Leningrad 107 tisíc pum a 150 tisíc těžkých granátů. Každý leningradský občan byl ve stejném nebezpečí jako voják v neustálé bitvě. 16 747 občanů bylo zabito, 33 782 raněno, 632 253 občanů zemřelo hladem. Tábor v Belzenu byl zřízen v roce 1941. V roce 1942 bylo instalováno zařízení na hromadné vraždění elektrickým proudem. I sem byli voděni vězni jako do koupelny. Svlékli se a byli nahnáni do místnosti, jejíž podlaha byla nabitá elektřinou. V údolí smrti u Lvova, kde bylo zavražděno 200 tisíc lidí, byla půda prosycena lidskou krví do hloubky 1,5 metru. Zjištěno za 2 měsíce po hromadných vraždách. Na Bílé Rusy byly zřízeny tábory, které neměly ani krematorií, ani plynových komor. Byly to jen prostory ohraničené osnatým drátem. Nebylo tam budov. Věznění seděli na zemi, leželi v blátě, nesměli si udělat oheň, nesměli si nazbírat dříví na lůžko. Mezi tyto vězně bývali přiváděni jiní občané Sovětského svazu. Nemocní tyfem. To byl vyhrazovací prostředek. Do těchto táborů byly dávány jenom ženy, děti a staří lidé. Od roku 1943 začali Němci drtit lidské kosti a prodávat je na výrobu sulforfosfátu. V Osvětimi byly dodací listy na 112 tun a 112 600 kg prášku z lidských kostí dodaných firmě Topf und Sohn. Vlasů ostříhaných ženám před popravou bylo také užíváno k průmyslovým účelům. Na pozemcích tábora Osvětimi bylo 35 velkých skladišť pro třídení svršku ukradeným obětem. 29 těchto skladišních budov bylo spáleno i s obsahem těsně před osvobozením. Ve zbylých 6 skladištích bylo nalezeno 348 tisíc mužských souprav šatů a prádla, 836 255 ženských souprav, 5525 párů ženských střevíců, 38 tisíc párů mužských bot,
13 964 kusů koberců. Několik dopisů týkajících se těchto podrobností. Firma Topf & Zone Erfurt píše 12. února 1943 ústřednímu stavebnímu úřadu SS v Osvětimi. Věc: krematoria pro tábor válečných zajatců. Potvrzujeme příjem telegramu z 10. února a potvrzujeme znovu vaši objednávku na 5 trojitých ohnišť, včetně 2 elektrických a 1 provizorního zdviháku na mrtvoly. Také objednávku zařízení na nakládání uhlí a odsun popela. Ve zprávě jihoslovanské vlády je zmínka o firmě Didi. Je to pravděpodobně bělehradská firma. Rozhodně se však chtěla uplatit v konkurenci, protože vynáší v dopise své nové řešení. Pro zdvihání mrtvol do ohniště navrhujeme stavbu 2 nosičů na kolečkách. V našich pecích je pamatováno na prostor pro popel, protože však nebylo nic řešeno o rakvích, konstruujeme prostor 600 mm široký a 450 mm vysoký. Pro dopravu mrtvol z místa uskladnění do pecí navrhujeme používání lehkých vozíků na kolech. Zasíláme vám schéma těchto vozíků. A konečně úryvek z korespondence firmy CH Korn. Ta se také uchází o dodávku pro Bělehrad. Připomíná v dopise, že už postavila 4 krematoria v Dachau, 5 v Lublině a že na základě zkušeností jsou její krematoria technicky zdokonalena. Dodatkem k jednání, které jsme s vámi vedli, nabízíme vám zdokonalené spalovací pece pro topení uhlím, jež se velmi osvědčily. Podle vašeho stavebního programu vám nabízíme 2 pece, ale znova se vás tážeme, zda skutečně postačí 2 ohniště. Z přiloženého plánu je vidět, jak velké prostory je třeba. Plánek číslo 9122 byl podkladem staveb všech spalovacích pecí v Dachau. Další plánek ukazuje, jak bylo postupováno v Lublině. Byly tam 2 pece na kremaci a výtopna. Očekávaje další zprávy, jsem vždy k vašim službám. Heil Hitler, CH Korn. Další podrobnosti. SS Brigádenführer a generálmajor Waffen SS Glicks vydal oběžník všem velitelům koncentračních táborů. Z koncentračních táborů docházejí balíky šatstva. V některých případech jsou oděvní součástky prostříleny a zakrváceny. Kromě toho jsou obaly poškozeny, takže i cizí lidé mohou vidět, co v balících je. Nařizují, aby bylo i hned zastaveno zasílání dalších balíků, dokud nebudou vydány podrobné směrnice. Sovětští techničtí odborní poradci, mimořádně Sovětská komise, zjistila, že v Osvětimi Němci zahubili neméně než 4 miliony občanů Sovětského svazu, Polska, Francie, Jugoslávie, Československa, Rumunska, Maďarska, Bulharska, Holandska, Belgie a dalších států. Polská vládní zpráva zjišťuje, že v koncentračním táboře Majdanku zahubili 1,5 milionu lidí, sovětských válečných zajatců, zajatců dřívější polské armády a občanů různých států, Poláků, Francouzů, Italů, Belgičanů, Holanďanů, Čechů, Řeků, Charvátů a velký počet Židů. Na rozkaz Himmlerův byly zahlazovány stopy zločinu spalováním mrtvol. Úkolem pověřeno Sonderkommando číslo 1005. Když toto komando nemohlo zvládnout svůj úkol, byla utvořena Sonderkommanda další, označovaná jako čísla 1005A a 1005B a tak dále.
Členem Sonderkommanda číslo 1005A byl Gerhard Adamitz. Vypovídá. Přijeli jsme na místo. Všechno tam páchlo po mrtvolách. Bylo nám na omdlení. Zaspávali jsme si nosy a snažili jsme se nedýchat. Oberleutnant Haniš promluvil. Přišli jste sem, abyste sloužili a pomohli svým kamarádům. Cítíte ten zápach? To je z kuchyně za námi. Musíte si na to zvyknout a musíte plnit své povinnosti. Naším úkolem je hlídat vězně a musíme je hlídat ostře. Všechno, co se tu bude dít, je státní tajemství říše. Každý z nás ruší svou hlavou, jestliže se některému z vězňů podaří uniknout. Kromě toho ten muž bude podroben Sonderbehandlungu. Totéž čeká každého, kdo něco vyžvaní nebo si nedá důkladný pozor na jazyk. Po tomto Hanišově proslovu byli jsme prováděni okolím, abychom se seznámili s terénem. Odešli jsme ze hřbitova na sousední pole. Cesta přetínající pole byla hlídána policisty, aby se nikdo nepovolaný nepřiblížil. Na poli jsme spatřili asi 100 vězňů, odpočívajících po práci. Každý z nich měl spoutaný nohy řetězem, dlouhým 3,5 metru. Byli oblečeni v civilních čatech. Jejich práce spočívala ve vykopávání mrtvol, pohřbení ve společných hrobech. Potom je narovnávali do hranic a spalovali je. Myslím, že tam bylo nějakých 40 až 50 tisíc mrtvol. V ten den, kdy jsme přišli, byly na poli 3 nebo 4 malé hranice mrtvol. Každá byla asi 7 metrů dlouhá, 4 metry široká a 2 metry vysoká. Zbytky asi 700 lidí byly na každé z nich. Těla byla vytahována železnými háky, kladena na dřevěný základ, obložena trámy, polita benzínem a spálena. 29. října 1943, asi ve 4:45 ráno, uprchlo 13 vězňů. Byla hustá mlha. Zbavili se nějak řetězů, vyrazili z bud a rozprchli se na všechny strany. 6 jich bylo zastřeleno hned. Ostatní zmizeli v mlze. Když byla práce na tomto místě skončila, byli vězni odpraveni. Ve skupinách nebo jednotlivě. Bylo jim poručeno, aby si lehli na hranici obličejem dolů na své již mrtvé kamarády. Vězňové většinou uposlechli tohoto rozkazu bez odporu. Byli zabiti prostřelením krku. Otázka. Řekněte nám, jak bylo vařeno mýdlo z lidského tuku v Německém anatomickém ústavu města Gdaňsk? Odpověď bývalého asistenta ústavu Zygmunda Mausela. Profesor Spanner nám nařídil, abychom nevyhazovali lidský tuk, který se schromažďoval při vyváření těl. Pak mi dal recept na přípravu mýdla z tohoto tuku. Na 5 litrů lidského tuku se mělo dát 10 litrů vody a 0,5 kg až kilo sody. Považ 2 až 3 hodiny a nech vychladnout. Mýdlo plavalo na povrchu. Přidala se sůl a soda, čerstvá voda a znovu vařit 2 až 3 hodiny. Když mýdlo vychladlo, dávali jsme je do forem. Prokurátor předložil soudu tyto formy. Mýdlo mělo nepříjemný zápach a proto jsme se ho pokoušeli odstranit různými přísadami. Těla byla dopravována z vězení v Königsbergu z psychiatrického oddělení. Nevím, kolik jich bylo, asi 400. Většina jich byla bez hlav. To byly popraveni gilotinou. Sám jsem vyrobil asi 25 kg mýdla z ženských i mužských těl. Kromě toho jsem měl naschromážděno asi 80 kg lidského tuku. Mýdlo si schovával profesor Spanner. Pokud vím,
Pracovali jsme na popud říšské vlády. Anatomický ústav navštívil říšský ministr výchovy a zdravotnictví dr. Conti, Gauleiter Forster a mnoho profesorů jiných lékařských ústavů. Užíval jsem tohoto mídla pro své potřeby na mytí i na prádlo. Spotřeboval jsem tak 4 kilogramy. Také Reichert, Borgmann, Stein a Spanner ho užívali. Profesor Spanner nám dále nařídil, abychom schromažďovali lidskou kůži. Zbavovali jsme ji tuku a vydělávali. Průmyslová úprava lidské kůže byla prováděna pod dohledem hlavního asistenta von Badena a profesora Spannera. A prokurátor předkládá polohotové a hotové lidské mýdlo a lidskou kůži jako předmět doličný. Svědci. Je promítán film mrtvých svědků. Tak, jak byli nalezeni, když Rudá armáda přišla, aby je osvobozila. Hroby a lomy, protitankové příkopy, studny, všechno to vydává své mrtvé. Ženy přicházejí a loučí se s nimi v pláči. Matka urovnává svému zastřelenému děcku, ležícímu na sněhu límec od kabátu. Oprašuje jemně hlínu z jeho krku. Jdeme s filmem ulicemi osvobozeného města. U zdí leží postřílení. Sehnutí, skrčení, rovní, skroucení. Všichni, o nichž mluvil plukovník Smirnov. I Vita s holubem v ruce tu polosedí, pololežení, u stěny na rohu ulice Majské. Muži, chlapci, ženy, děvčata, děti. Masakr za masakrem. Celé nemocnice postřílené, celá vězení vyvražděná, celé tábory vybité, celé vesnice zmasakrované, teď právě, před hodinou. Ale i ti starší jsou vynášeni z hrobů a je jich někdy, že ani oko nedohlédne. I děti. Mnoho dětí. Nejen mrtvých. Zavražděných a zmučených. Osvobození. Více, co to pro matku mrtvého dítěte znamenalo? Oblékla je do svátečních hadříků. Tylový závoj upravila a věneček dala své panence. Osvobození. Vždyť už i pohřbít si bude moci svojí malinkou. Ti, kteří byli usmrceni v autech smrti a plynových komorách, ti, kteří byli rozerváni na kusy, ti, jejich štěla byla spálena v pecích krematorií a jejich popel byl rozhozen do větru, ti volají ke svědomí světa. Nemůžeme ani jmenovat všechna místa, jen jejich počet, kde byli vražděni, ale na stěnách plynových komor, na popravištích, ve sklepích vězení jsou ještě čitelné krátké vzkazy odsouzených, volajících po odplatě, po pomstě, zakončoval prokurátor. Film přechází k továrnám smrti, do východních koncentračních táborů a provází obrazem prokurátorovi dokumenty o anatomickém ústavu v Gdaňsku. Film, natočený 16 kameramany postupujícími s Rudou armádou, byl dokončen a vydán ústřednou dokumentální filmu Rudý prapor v Moskvě. Jejich pravost potvrzují mluveným prohlášením kameramani i ředitel studia Bolšincov. Středa 29. února. Hospodářské vykořistění Československa. Prokurátor L.R. Šejnin zahájil přednes o vykořisťování a vykrádání soukromého, veřejného a národního majetku v obsazených zemích případem Československa. O Československu mluvil půl hodiny.
citoval široce z československé oficiální zprávy, o níž řekl, že obsahuje mnoho příkladů podporujících příslušné kapitoly žaloby. Citaci zahajuje úryvkem z řeči Lejovi. Ten řekl, je naším údělem, že patříme k rase vyššího životního standardu. Rasy nižšího standardu potřebují méně životního prostoru, méně šatstva, méně jídla a méně kultury než rasa vysokého standardu. Toto stanovisko, tento program, praví prokurátor, nalezli konkrétní výraz v hospodářském vykořistění a drancování obsazených zemí. Snad se lišili v metodách a formách, ale ve svých zhoubných důsledcích byly stejné. Německým cílem nebyl jen útok na Československou republiku jako státní a vojenskou moc, nýbrž sama existence československého národa, jenž měl být okraden nejen o všechna politická práva a kulturní život, nýbrž i o svůj majetek a průmyslové i finanční zdroje. Československá zpráva se zmiňuje o charakteristickém případu. Ukazuje, jak se sám Hitler seznámil s Československem, jehož se právě zmocnil. Hitler vstoupil do Prahy v podvečer 15. března 1939 a strávil noc na slavném zámku Hradčanech. 16. března odpoledne odjel, ale vzal sebou jistý počet velmi cenných koberců a gobelinů. Neuvádíme to proto, že gobeliny byly drahocené, nýbrž jen na ukázku toho, jaký příklad dala hned první den okupace hlava NSDAP a německého státu. Německá armáda si sebou přivedla štáb hospodářských odborníků, to jest odborníků ve vykrádání hospodářství. Všechno, co mělo hodnotu, bylo sebráno, zejména velké sklady surovin, mědi, cínu, železa, bavlny, vlny, zásoby potravin a tak dále. Vagony, vozy, lokomotivy byly odvezeny do říše. Nové trolejbusy vyrobené pro městské letecké dopravní podniky byly odvezeny také do Německa. Plavidla československé dunajské paroplavební společnosti, jejíž akcie většinou vlastnil československý stát, byla rozdělena mezi Německo a Maďarsko. Cenné umělecké předměty a nábytek zmizely z veřejných budov hned z počátku, aniž se kdo pokusil o nějaké právní odůvodnění tohoto lupičství. Obrazy, sochy, koberce byly vyváženy ve velkém do Německa. České národní muzeum, moderní umělecká galerie, soukromé i veřejné sbírky byly vykradeny. Říšský komisař Československé národní banky zastavil všechny platy do ciziny. Zabavil všechno zlato a cizí devizi v protektorátě. Tak Němci dostali 23 tisíc kilogramů zlata v hodnotě 737 milionů korun převodem z Bank of International Settlement do Říšské banky. Jinou metodou tohoto propracovaného, řekl bych, totálního loupení, byla takzvaná hospodářská germanizace. A cituje Československou zprávu dále. Kapitolu o vyvlastňování zemědělských usedlostí a majetku, zrušení zemědělské reformy, pokud z ní měli prospěch Češi, zabrání všeho pozemkového státního majetku československého, jež se stal automaticky německým majetkem, spravovaným příslušnými říšskými ministerstvy. Germanizace soukromého majetku počala pod heslem arizace. Germanizace českého a moravského venkova byla svěřena Deutsche Siedlungsgesellschaft a měli dvojí cíl. Dostat ze zemědělství co nejvíce a současně germanizovat co nejšířeji. Prokurátor připomíná nucení
nucené vyklizení celých okresů v Československu. Pak se prokurátor obrací k vyvlastňování bank, průmyslových účastí, ke kontrole bank a tím i průmyslu. Dresdner Bank a Deutsche Bank převzali filiálky pražských bank v odstoupeném území. Dresdner Bank pak převzala mezi jinými 32 filiálek České eskomptní banky a Deutsche Bank 25 filiálek České banky Union. A z této pozice se snažili dostat vliv na pražské centrály. Stačilo, aby jeden Žid byl v ředitelství a už byla banka prohlášena za majetek židovský. To bylo po Mnichově. Po březnu 1939 se několik českých bank dostalo do majetku Dresden Bank pod titulem arizace, to znamená, že německá banka převzala českou banku se vším všudy, například Union. Německý kapitál pronikal do českých bank, vyvlastňoval je a připojoval je do německého bankovního systému. Obě německé banky, Dresdner, která spravovala majetek NSDAP, a Deutsche Bank, byly oficiálně pověřeny vyvlastněním majetku československých bankovních koncernů. Různými transakcemi, k nimiž patřil také teror gestapa, získaly jmenované banky naprostou kontrolu nad českým bankovnictvím. Němci zavedli podle německého vzoru nucenou organizaci českého průmyslu v protektorátě. Nastrkali nacisty do výborů, někdy jako předsedu, jindy místopředsedu, někdy jen skromně jako pouhého člena. Ale ať tam byl v jakékoliv funkci, čeští členové byli pouhými figurkami. Ve zbrojním průmyslu se Dresdner Bank zmocnila Škodovky a zbrojovky. Soukromí akcionáři byli donuceni prodat akcie pod cenou a dostali buď bankovky vzaté již z oběhu, anebo ty, které Němci zabavili v odstoupeném území po Mnichově. Německou nadvládu nad československými bankami a tím i průmyslem získal koncern Hermana Göringa, který se zmocňoval největších průmyslových podniků za nejmenších finančních obětí, to jest zejména arizací, tlakem říše, hrozbou gestapem a koncentračními tábory. Nakonec všechny velké podniky zbrojního průmyslu, těžařské a ocelárny byly v rukou německých. Chemický průmysl byl velice rychle pohlcen IG Farben. Němci odmítli převzít část československého státního dluhu, ačkoliv v důsledku Mnichova získali cenný státní majetek československý. Nadto si vynutili platnost státních obligací v ceně 1 006 100 000 korun, jež byly v oběhu na obsazeném území. Národní banka si připisovala k dobru všechny částky, které měli Němci zaplatit za zboží, jež nakoupili. 31. prosince 1938 činil úhrn 845 milionů korun. 31. prosince 1942 již 17 miliard 366 milionů korun. Když vypukla válka, určili Němci příspěvek protektorátu na válku roční částkou 2 miliardy. Říkali, že to jsou oprávněni udělat, protože Češi nemusí bojovat a oni, že bojují za ně. Zmocnili se výtěžku různých nepřímých daní a posílali jej rovnou do říše. Prokurátor uzavírá. Citované úryvky z československé úřední zprávy dávají jasný a přesný obraz toho, jak hitlerovci, zmocnivše se Československa, vydrancovali nestoudně všechna odvětví jeho hospodářství, zemědělství, průmyslu a financí. Zmocnivše se všech národních hospodářských zdrojů Československé republiky, násilím přiměli tyto zdroje, aby sloužily jejich zločinným zájmům, těžíce z nich vše,
co jen bylo možné, a vyzískaného užili pro další přípravu útoku proti evropským národům, pro nová vojenská tažení, pokračující tak na cestě ke svému hanebnému cíli, k ovládnutí světa německým Herrenvolkem. Z Řecka. Řecko bylo německou základnou pro válečné operace v severní Africe a bylo zemí, kam desetitisíce německých vojáků jezdili odpočívat na kratší dovolené jak z africké, tak z východní fronty. Proto bylo stále podstatně více německých vojáků v zemi, než by bylo nutné pro okupaci. Tito vojáci spotřebovali velký díl ovoce, zeleniny, brambor, olivového oleje, masa, mlékárenských výrobků. Běžná výroba pro ně nestačila. Armáda proto zabavovala dobytek a podvazovala tak zásobování trvale. To vojáci snědli, ale za to, že jedli řecké výrobky, museli jim přece Řekové také platit, jinak by to nebyla okupace přece. A Řekové platili. Za 5 měsíců okupace, to jest od srpna 1941 do prosince 1941, museli Řekové zaplatit 26 miliard 206 milionů drachem. To je o 3 miliardy více, než činil celý národní příjem za rok 1941. Příští rok národní příjem poklesl, ale nepoklesly v okupační náklady. Zase museli Řekové platit. Tentokrát už ne z tobolky a zásob, ale přímo z národního kapitálu. Zvyšovat okupační poplatky nebylo možné. Najdou se však vždycky cesty, když je dobrá vůle. A té měli Němci dostatek. Rekvírovali a konfiskovali. 71 tisíc tun hrozinek, 10 tisíc tun olivového oleje, 1453 tun kávy, 1140 tun cukru, 2520 tun rýže. V Pireu stály lodě s obilím. Ani zrnko Řecko nevidělo. Nakonec se Řecko slabostí potácelo tak, že i Němci viděli, že nechali téci mízu trochu dlouho a rychle. Děsivé zprávy o hladomoru v Řecku se nedaly udržet. Cizina začala naléhat. Němci slíbili. Slíbili Mezinárodnímu výboru Červeného kříže, že vrátí obyvatelstvu, co spotřebovala okupační armáda, a že za vyvezené dovezou stejnou kalorickou hodnotu. Nevrátili nic a nic nedovezli. Němci si přebou přivezli nově natištěné marky, 10 miliard, polovinu všeho řeckého oběživa. To je jen na začátek. Inflace byla dána do pohybu. V dubnu 1944 bylo v Řecku oběživa 700krát více než na začátku okupace. Němci však zase přišli na nápad. Kupovali za staré ceny. My držíme slovo, my Němci a všechny úmluvy. Když jsme se zavázali při příchodu k vám, že budeme platit stanovené ceny, budeme je platit, ať se děje, co se děje. A tak platili asi tisícinou hodnoty a ještě v bezcenných markách. Protože bylo Řecko zcela a nekontrolovaně pod jejich patou, zavedli tam všechny systémy vyzkoušené v jiných zemích. Také clearing. Nejprve vojenská správa zabavila zboží, které německé firmy žádaly. Ceny si pak určil pan generál s panem prokuristou při skleničce Samosu. To přišlo pak Řecku k dobru. Ještě jen na papíře. Zboží dovážené nadražovaly o 100% a ještě k tíži řeckého účtu připsali všechno zboží dovážené do Řecka pro okupační armádu. Tomu se říkalo clearing. A výsledek v cifrách vypadá takto. Než Němci vtrhli do země,
činila clearingová špička přes 4 miliardy marek ve prospěch Řecka. Když odešli, přestože Řecko vyváželo do Německa všechnu svoji výrobu, činila špička 264 miliard marek ve prospěch Německa. Z Polska a z Jugoslávie. Španělskou stěnou pro vykrádání Polska byl dekret z 27. září 1939, který dal generální právo sekvestrace a konfiskace polského majetku veřejného i soukromého. Správou tohoto majetku byla pověřena Hauptreuenhandelsstelle, zřízená Göringem 1. listopadu 1939. Pouhá možnost zabavení však nestačila řízné politice a tak 15. ledna vzala říše veškeren státní majetek takzvaně pod svou ochranu. Soukromý majetek byl podvázán zákazem nabývat a zcizovat bez německého povolení a v červnu 1940 Hauptreuenhandelsstelle dostala i správu soukromého majetku občanů bývalého polského státu. Vyňati byli pouze polští občané, kteří dostali občanství německé. Dluhy proto bylo nutno platit pouze Němcům. Nikdy by neskončilo líčení celkového ničení hospodářské podstaty Polska. Lze jen zachytit ducha, v němž bylo prováděno. A tím duchem je Hans Frank a jeho médiem deník Hanse Franka. Cituji. Můj poměr k Polákům je poměrem mravence ke mšici. Jednám-li s Poláky příjemně, lechtám-li je, tak říkajíc přátelsky, očekávám, že výtěžek jejich práce bude v můj prospěch. Jestliže však přes všechno výtěžek nevzroste, nebo kde mi dá jejich počin sebemenší důvod k zákroku, nezaváhám ani před použitím nejdrakoništějšího opatření. Na Frankovu otázku odpovídá předseda Naumann, že z gubernátu bylo vyvezeno v roce 1940 celkem 383 tisíc tun obilí. V roce 1941 už 685 tisíc a v roce 1942 už 1,5 milionu tun. Pro rok 1943 je v programu vyvést z Polska do Německa 1500 tun různých sladkostí pro Němce, 36 milionů litrů mléka odstředěného a 15 milionů litrů mléka plnotučného. A Frank mluví o dobytku. Museli jsme porazit 40% všeho dobytka, abychom mohli dodat říši a armádě maso. Do Jugoslávie přivezli Němci marky. Zvláštní marky. Bez krytí. Když za ně nakoupili prakticky všechno, co bylo na trhu, vzali tyto marky z oběhu. Marky totiž neplatili. Platili nové dináry, které vydala Němci vedená Srbská národní banka, zřízená po likvidaci Jihoslovanské státní banky. Tato banka musela Němcům vyměnit bezcenné okupační marky za nové peníze. To stálo Jugoslávii mnoho milionů dinárů. Ale i krejcar byl dobrý. Vzali z oběhu jihoslovanské mince ražené ze stříbra a niklu. Odvezli si je do Německa a vydali mince nové, plechové, náhražkové. Dekretem snížili ceny dováženého zboží. Ke zboží si však pomáhali ještě laciněji konfiskací, rekvizicemi a ukládáním pokut. Když například vybrali v Bělehradě jen za rok 1943 prostřednictvím trestajícího německého feldkomandanta 48 milionů dinárů na pokutách a například v Niši za 3,5 měsíce 5 milionů dinárů, dalo se už něco koupit.
a koupit se dalo vlastně vždycky. A ne s takovými potížemi. Byl přece clearing. Němci odjížděli z Jugoslávie tak rychle, že zapomněli zaplatit jen na clearingové špičce 10 miliard dinárů. Konfiskace byly prováděny armádou velkoryse a všude. Všechny zásoby Jugoslávie byly vyvezeny ve velmi krátké době a drobnosti, jakož i nové výrobky, byly ponechány soukromé píly německých vojáků. Dali jim na tuto horlivost dokonce rozkaz. Generál Kübler vydal nařízení, aby vojáci postupovali proti obyvatelstvu bezohledně a brutálně, protože obyvatelstvo se stále ještě nechová přátelsky k okupační armádě. Bezohledným chováním se rozumí, aby vojáci znemožnili ničením opuštěných vesnic a zabavováním všech zásob obyvatelstvu každou možnost života. Vojáci chodili krajem a městem a zejména po hodině, kdy bylo obyvatelstvu zakázáno vycházet na ulice, vnikali do obchodních domů i malých krámů a kradli. Co nesebrali jednotlivě, nebo když přišli na majetek, na jehož ukradení jejich slabé síly nestačily, udělali trestní výpravu. Obyvatelstvo vystřílili a odehnali, vesnice vyloupili a rozbořili. Ze Sovětského svazu. Na území Svazu sovětských socialistických republik vrhli se Němci jako kobylky, ale jako kobylky v hlavních zásadách organizované. Nekonečné řady se jich táhly a každý měl nějaký titul. Zemědělský führer, hospodářský specialista, hospodářský odborník, inspektor, technický prapor, hospodářská setnina, hospodářská skupina, hospodářský oddíl, vojenský agronom a tak dále a tak dále. Všichni podporováni neocenitelnou armádou vyplňovali příkazy předem připravených plánů svázaných ve fóliu Green. Je to velký svazek dokumentů, ale Keitel řekl v rozkaze k vojákům obsah jedinou větou. Vykořistění země musí být provedeno velkoryse. Zelené fólio bylo rozvedením a pokračováním hospodářské části Barbarosy, jemuž se říkalo krycí jménem Oldenburg. Byly to instrukce důkladné a nezapomnělo se na nic. Ani na to, aby si zeměmecký zemědělec uvědomil, že nese prapor nacionálně socialistické revoluce. 12 německých přikázání dostal každý, kdo šel dobývat půdy Ukrajiny. 8. přikázání, například nemluv a jedenej. Rusa nikdy slovy neobrátíš ani nepřesvědčíš. Umí mluvit lépe než ty. Je rozený řečník. Jen tvoje vůle rozhoduje. Vůle k vykonání velkého díla. Pak vše bude mravné, i když kruté. Pryč od Rusů. Nejsou Němci, jsou to Slované. Neobracíme Rusy na nacionálně socialistickou cestu. Chceme jen, aby byli nástroji v našich rukou. Vezmi je pevně do ruky a trestej nemilosrdně, budou-li sabotovat. A třeba 9. přikázání. Projednávání jejich prozeb a žádostí jen maříš čas, který potřebuješ pro vykonání německých úkolů. Nejsi ani vyšetřující soudce, ani zeďnářků. Cílem je, aby byla zabezpečena výživa armády a německého obyvatelstva na několik let dopředu. A nic jiného. Zelený svazek se hrozí, že by někomu mohla napadnout myšlenka, že v obsazených zemích má být obnoven pořádek a hospodářský život. Ale to je zcela nemístné. Naopak. Budeme důkladně rozlišovat mezi oblastmi v zemi. Pořádek bude obnoven jen v těch krajích, z nichž můžeme dostat velké množství zemědělských výrobků anebo nafty.
Postupujíce podle předpisů, vykradli Němci jen za jeden rok z Ukrajiny 9 milionů 200 tisíc tun obilí, 950 tisíc tun olejových semen, 622 tisíc tun masa, 208 tisíc tun másla, 400 tisíc tun cukru, 3 200 tisíc tun brambor. Z Lotyska ukradli 107 tisíc koní, 31 tisíc krav, 214 tisíc vepřů a 790 tisíc kusů drůbeže. Z Litvy odvedli 136 tisíc koní, 565 tisíc krav, 463 tisíce vepřů, 594 tisíce ovcí, 996 tisíc kuřat, 424 tisíce kachen a husí. Vážení posluchači, to bylo dnešní čtení z knihy Rostislava Kocourka Svět žaluje v Norimberku. Hovořili jsme o hospodářství. Hovořili jsme o tom, jak Němci za války vykrádali jednotlivé státy. Srovnejte to prosím s dneškem. Komu patří převážná část průmyslových objektů a firem u nás? Pro koho pracují čeští otroci v montovnách? Srovnejte a přemýšlejte. Teď si dáme trošku veselější hudby. Z hodin je na pořadu další část cyklu První světová válka.